Martinka bude dobrá peřinka. Ale svatého Martinka už bylo, ale sněhu nebylo. Děcka, že neznáte tuto hádanku, poslouchejte. Přišel k nám host, spravil nám most, bez sekery, bez zlata a je přece pevný dost. To je Tesa! Ale ne. To je náš děda! já to vím, to je přeci mráz. Děcka, a já mám ještě jednu. Letí, letí, křídel nemá, sedá, sedá, zadku nemá. To je sníh. Zima je zima, zimu sa třesu. Dejte mi peřinu, já pod ní vlezu. Hu, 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 já pod ní vlezu. Zima je zima, pálí nás líčka. Budeme červení jako jablíčka. Kam oko dohlédne, přikrývá krajinu peřinec šedých oblaků. Na poli se na dobro zastavily polní práce. Přišla zima. 4 týdny před Vánocemi začal advent. Po celou dobu adventní chodili děti po koledě. Radost jim udělali třeba i oříšek nebo jablíčko. Paní mámo zlatá, koledníček váta. Dneska kolidy je čas, podarujte také nás. Pár oříšků, pár jablíček, zaplatí to andělíček. Také koláč rádi máme, koledy vám zaspíváme. Dajte mi trnek, mám na ně hrnek. Dajte mi hrušek, mám na ně brůšek. Dajte mi klobásu, co se zmu 3x opášu. Dáte-li nám tele, strčíme do kabele. Dáte-li nám prase, přijdem zítra zase. Dajte nám, dajte, co máte dát, je nám tu zima. Pod okny státi, jeden je nahý, druhý je bosý a ten třetí sám kabely nosí. Nenechte nás na peřině, stojíme na velké zimě. Koleda, koleda, oknem ven, vinčujem vám dobrý den. Co nám dáte, to vezmem. Máme sebou starý trakař, my to na něj poberem. Maso, buchty, všecko berem a půjdeme s pánem Bohem. Štěpána nastala pro děti doba veselého koledování. Já jsem malá panenka, nesu vám noviny. Přiběhla jsem s Betléma, nyní malou chvilinku. Stal se tam mě veliký, že pana Maria překrásný jezulátko na ten svůj rodin. Nowhere.
malý, že jsme mi mnoho dali. Ale co my tomu jezulátku dáme, však sami moc nemáme. Hanča, peřinky, Dorotka, plínky a Rozinka, holubiatko, proto malé bacholátko. Aby spalo, neplakalo, zimu nemrzlo. Darujem, darujem, dobrcu ho obujem. Svátky, předně zdraví, Božího požehnání a po smrti království nebeské.